jednou z nejvýznamnějších a nejstarších českých firm. Já si myslím, že lidé tady na výstavě se mohou seznámit s celou historií firmy, mohou se podívat na naše portfolio, které jsme vyráběli v historii, které vyrábíme teďka. Je to samozřejmě tradice, která se táhne už 200 let. Exponátů je tady od začátku, od toho roku 1825 velmi mnoho. Firma začínala od kutání železné rudy přes hřebíky, obuvnické, drátky, mlýnky, následně kuchyňské spotřebiče. Slavíme to poprvé, já doufám, že ne naposled, a že 400 let bude ještě významnější výročí, že na tom trhu vydržíme.